poslední době se do saudské ligy přesunulo spoustu hvězd. Ronaldo. Neymar, Benzema, Kanté. A my se dneska podíváme na to, jak se bude dařit v saudské lize Spartě, jestli dokáže vyhrát titul, anebo mě vyhodí. Uvidíme. Tak jo, Brian Priske je ready a já jsem docela zvědavý na to, jak se mu bude dařit ve velbloudí lize. Jdem se na to podívat. Tak jo, takže Saudská Arábie, vyhodíme nějaký tým, hlavně nesmím vyhodit tým, kde jsou největší hvězdy, to znamená Al Nasr, Al Hilal a tak dále. Můžeme vyhodit asi tady tenhle ten dvouhvězdičkový tým Al Okdud. Takže jo, takže ten vyhodíme, doufám, že tam není tyho, žádný skrytý Maradona, snad ne. První přestupové období vypnem, protože bych byl nerad, aby mě odešli ty největší hvězdy někam pryč. Nevím, jestli se to může vůbec stát, já se v té kariéře moc neorientuju, nicméně teda radši to vypnem a jdem na to. Tak jo, můžeme si nastavit taktickou vizi, tak se na to podíváme. Můžeme mít standardní hru na křídlech, tiki-taka, gegenpressing, beton ve vápně, protiútok a nebo nákup a rychlý útok. OK. Já bych asi ze Spartou volil variantu beton ve vápně. Asi bych osobně volil hru na křídlech, protože tu má Sparta fakt silnou, je tam Harasin ve výborné formě, teda nevím, jak moc to bude reflektovat FIFA, teda i FC. Nicméně teda vezmeme hru na křídlech a uvidíme. Tak a blíží se nám první domácí zápas, který odehrajeme proti, co to je vůbec za tým? Abha Club, OK, tak to je nějaká diskotéka, ty vole, spíš ne, než fotbalový klub. Ale OK, co tam proti mě vyběhne, neznám tam, Tatarusano nechytal v AC Milan, mám takový pocit. Krychov, jaka znám, to je Toko Ekambi, OK, tak to není úplně tak jako random tým, dobře. Tak uvidíme, jak dopadne první zápas mezi Spartou a Abha Clubem. Tak jo, co tam máme my? Harasin, Kuchta, Birmančevič, Zelený, Kairinen, Sadílek, Wiesner, Krejčí, Panák, Vitík a Windhal, nevím, proč je tam vedený jako Jensen, ale OK. Já to nebudu vůbec šahat a uvidíme, jak teda dopadne první zápas a ten dopadne výhrou 2-0. Harasin dával gol a Harasin dával dva góly, tak to je výborný začátek ligy, tak snad to tak půjde jen dál. Samozřejmě to jde rychle za sebou, takže tady máme hned druhý zápas proti Altai, to jsou pro mě úplně neznámé týmy. Co ten tam má? Tak tady, abych se přiznal, neznám absolutně nikoho, OK, takže to si myslím, že by mohla být další výhra. Zatím se projevuje můj trenérský genius, to jsem úplně nechtěl. Lehce jsem to tady pokazil, to jsem úplně nechtěl, aby se hrál takhle, každopádně tečem 1-0, výborně. To je snový začátek v páté minutě, aby jsme prohrávali. Když jsme porazili předtím ten klub, který tam měl přece jenom nějaké jako zajímavé hráče, tady jsou prostě, já nevím, kde je vzali, na poli někde, jak trhali kukuřinu, když... Gol, OK, Kuchta dal gol, takže je to 1-1. Já si myslím, ale takový Harasin s Kuchtou, těm by to mohla vyhovovat tady tato liga a jako třeba budou i bojovat o korunu krále střelců a Harasin dává další gol zápasu a je to jeho třetí gol v sezóně, což je super. Já se furt dostávám do toho zápasu, to je příšerné, ty vole, já nechci. No, bohužel máme srovnáno, je to 2-2, gol dal Missidian. Nevadí, já doufám, že chlapci s tím něco udělají a přece jenom získají 3 body. Harasin je prostě neuvěřitelný. Harasin je neuvěřitelný, dává další gol a vedeme 3-2. OK, finito, vyhráli jsme 3-2. Zatím naprostá spokojenost s tím, jak začala sezóna, 2 zápasy, 2 výhry, takže super. Fajn, čeká nás i pohár, takže si zahrajeme pohár, hrajeme proti, já nevím, co to je, čínský klub nebo něco, asi jo. Každopádně vyhráli jsme 2-1, takže zatím neporažení. Sparta má fazec jak blázen teda. Každopádně den D je tady a dneska budeme hrát proti Al Nasru, takže ukáž. Ronaldo na hrotu, Sadio Mané, Tejes, Ospina, Brozovic, Fofana, to jsou ty nejznámější jména v Al Nasru. No, tak uvidíme, jak dopadne zápas mezi Al Nasrem a Spartou. Tak jo, já vám věřím, takže pojďme na to, doufám, že to bude za 3 body. Al Nasr vyhrál 3-1, Mané dal 2 góly a Ronaldo dal 1, Sadílek se u nás prosadil. To je škoda, takže první prohra v sezóně. Al Hilal, tam jsou taky zajímavé jména, takže uvidíme, co nás čeká. Tak jo, co proti nám vyběhne, takže Mitrovic, Bono, Sergej Mrinkovic-Savic, Malcolm, Neymar je s Koulibalyma Nevesem, jsou na lavce, to je teda zajímavé, OK. Tak uvidíme, jak se nám bude dařit proti Al Hilalu. Tak, jak to dopadne, prohráli jsme 3-0, Mitrovic nám dal gol, Sergej Mrinkovic-Savic a Salem. Tak to není dobrý, to není vůbec dobrý. Tabulka po 4 zápasech, Sparta je 8, vede kdo? Vede Al Nasr s 12 body, takže plný počet, OK. No dobrý no, tak ale pořád to není úplně špatné. Tak, teď rychle odsimulujeme celé září, takže uvidíme, jak to dopadne. Jsem na to teda docela zvědavý, doufám, že mě nevyhodí po tady těchto zápasech. Teda nevím, jestli se tady dá teďka udělat, aby jsme viděli zase ten kalendář, protože tak toto skáče takhle a to se mě moc nelíbí, ale vem to čert.
Tak, jak dopadlo září? Ajajajajaj, tak to je špatné. Takže to máme prohru, dvě remízy. To nebyl moc dobrý měsíc teda. Jak vypadá teďka, jak vypadá tabulka? Tak, jak se změnila tabulka? Sparta je 13. má 7 bodů. Poslední je Al Rayyad se 3 body, OK, a první je Al Nassr s 15 body. Tak jo, my tady máme Haraslína, který dal 4 góly a v 6 zápasech je 5. nejlepší střelec ligy, což je docela fajn výsledek, ale potřebovali bychom trochu stoupat nahoru tou tabulkou. Tak, nás čeká pohár proti Al Ittihadu, tam je Benzema, Kanté, Fabinho, tak to bude asi očividně dost těžké a myslím si, že v lize jsme s nima teda prohráli. A obávám se, že v poháru to ne... To jsme vyhráli, OK, tak aspoň ten pohár bychom mohli uzmout, dokonce jsme i postoupili, jak se tak dívám. Dával gola Birmančevič, Haraslín opět. Tak jo, co proti nám vyběhne teďka, to je Christian Teo, nebo jak on se jmenuje, zbytek Denair, toho taky znám. OK, tak uvidíme. Tak jo, tak jak se nám bude dařit tentokrát, a vyhráli jsme 1-0, góla dával kdo, Birmančevič, ten se taky očividně docela rozestřílel. Takže super, dobré 3 body. Tak jo, ligu jsme vyhrali 2-0, což je fajn, a teď nás čeká teda Al Nassr v poháru. Já teda nevím, jako jestli se tady hrajou ještě nějaké poháry, nebo jestli se hraje jenom jeden, plus teda liga. Tak jo, ale obávám se, že teda s Al Nassrem se nám bohužel teda nedaří, takže teď očekávám, že opět vytečeme a prohrali jsme 3-1. Takže bohužel, kdo dával góla? Dával góla Vítík, Ronaldo, Tejes, Brozovič, OK. Al Nassr vyhrál bohužel celý asijský kontinentální pohár, takže bohužel, ale na druhou stranu dojít jako do finále ze Spartou je docela úspěch, takže já to považuji za docela dobrý výkon. Vezmeme celý listopad až do konce a uvidíme, jak se nám bude dařit. Listopad byl teda obzvlášť úspěšný, máme samé výhry, takže to je parádní, OK, tak se pojďme podívat na tabulku. Sparta už je 6, má 25 bodů, první je Al Hilal, Al Nassr spadl docela teda z toho prvního místa, máme stejně bodů jak oni. Máme teda 8 výher, 1 remízu a 4 prohry, 17 střelených gólů, 15 obdržených gólů. Jako já si myslím, že to není vůbec špatný výkon. Takže jak to vypadá, máme tady výhru, remízu a prohru, takový průměrný měsíc, jako not great, not terrible, tak jdem dál. Hej, kdo nám to odchází z týmu, to asi tím, že si nečtu vůbec ty zprávy a s někým se tady teda loučíme, nevím vůbec, kdo to je, ale OK. Tak s Bohem, no. Byl to Asger Serencen, měl bych si začít číst ty zprávy, ale proč, však my chceme jenom dohrát ligu a tím to jasné. No, máme před sebou druhou část sezóny, to znamená začínáme v únoru a hraje se až do června, tak to odsimulujeme až do konce a uvidíme, jak to dopadne, jsem na to zvědavý. Doufám, že mě teda nevyrazí. Takže hotovo, v červnu máme výhru a remízu a potom jsme sbírali nějaké výhry, to není špatné, tam byl další pohár, já teda nevím, kolik úplně se hraje těch pohárů, nicméně teda já si myslím, že jako očividně ligu jsme asi teda nevyhráli. Ale podíváme se na to, jak skončila Sparta. 4. místo, tak to je podle mě jako ale perfektní, ale Hilal teda, ten teda šíleně uskočil, ten měl 80 bodů, nicméně teda jako nám chyběl bod na to, aby jsme byli druzí, takže to je podle mě výborný výsledek. A vyhráli jsme 19 zápasů, 7 jsme jich prohráli, ale na sedmý, 7, takže jako, kdo z vás to má? Pojďme se teda ještě podívat na to, jak se dařilo hráčům. Takže nejlepší střelec byl Carrasco, Haraslín byl 9. nejlepší střelec, ten dal 15 gólů v 31 zápasech. Potom tam byl ještě někdo, kdo by stal za řeč, ne, tak Haraslín to teda očividně roztáhal. Kdo měl u nás nejvíc asistencí? Kairinen měl 8 asistencí, takže 5. nejlepší nahrávač ligy. Takže si myslím, že dobrý jako. Tak jo, takže Sparta v saudské lize určitě nepohořela, skončila 4., tak nevím, proč mám ten palec tak dolů, asi kvůli tomu, že jsem si nečetl zprávy a nedělal jsem to, co jsem měl, ale to se nedá nic dělat. Takže jo, takže Sparta bohužel titul nevyhrála, nicméně nebyla to žádná ostuda a určitě by se v saudské lize neztratili. Tak jo, tak to je pro dnešek všechno, takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu rád za každý like, koment, když dáte pro algoritmus, tak se nebudu zlobit, odběr, no a pokud chcete, tak se můžete stát i členy tohoto kanálu a samozřejmě tam mám i Instagram, takže když dáte follow, tak se taky nebudu zlobit, tak se mějte, užívejte dne a zdarec.